Zdravím všechny moje příznivce, jak stále, tak i budoucí. A dneska vám chci ukázat, jak se budou, nebo jak já vyrábím jaternice. Začnu rovnou u toho slova jaternice. Spousta lidí říká jitrnice, což je špatně. Je to spíš jenom takový všeobecný název, nebo nevím, zlidovělej, ale oficiálně jsou to jaternice, protože do jaternic se dávají syrová játra. Takže odsud jaternice, ne jitrnice, že by se dávala nějaký jitra, nebo já nevím co. Na jaternice budeme potřebovat to, co nám zbylo z prasátka, takový to, co se neupotřebí. To znamená hlavy, plíce, nožičky tam můžeme dát, kosti, když jsme vykošťovali do vývaru, prostě cokoliv nám zbylo. Když si dáváme vařit maso na jaternice, tak solíme jenom trošku. To znamená opravdu tak nějak zlehka posolím, jo, žádný přehánění, protože budeme rozsolovat až potom, až se bude míchat ten výrobek. Takže to zatím na úvod, až bude maso vařený, tak si povíme dál. Do jaternic se dává buchta, to určitě každý ví. Naše babičky uměly péct, já to neumím a ani se mi do toho nechce, ne, že by se to člověk nedokázal naučit. Úplně bohatě postačí večka, obyčejná večka z krámu a pár halířů. Namočí se studenou vodou, nechá se rozmočit a potom se bude ta voda z toho vymačkávat. Takže buchtu můžeme nahradit večkou, rohlíkem, je to vlastně, je to skoro stejný, no. I když, co si budeme povídat, buchta je buchta, no. Než se nám uvaří maso, tak si připravíme střeva. Jak se proplachujou už třeba hotový, to jsem říkal při výrobě mých klobás, mucháčkovou klobásek. Takže se můžete podívat, na to najdete. Na klobásy jsme nechávali střevo v celku a narážili, motali. Co se týká jaternic, tak tam samozřejmě potřebujeme mít střívka na kousky. Tak taková pomůcka, aby byla každá jaternice úplně stejná, nebo aspoň přibližně stejná, tak si vezme tadyhle prkínko, dáme se tadyhle na kraj, začneme obmotávat. Také si celý střívko namotáme na to prkínko. Samozřejmě velikost toho prkínka závisí na tom, jak jaternice chcete mít velké, jo? To je jasný, že jo. Já jsem rozežraný, takže já si dělám jitrnice velký. Doufám, že jsem neřekl jitrnice, doufám, že jsem řekl jaternice. Ale to slovo jitrnice fakt je jako vžitý. Jo. Tak, tady jsem začínal, to znamená, že i tady budu řezat. Také to mám namotaný na tom prkínku. Vezmu si nůž. Přeříznu a mám každý střívko stejně dlouhý. Samozřejmě začátek nebo respektive konec bude malinko jiný, pokud nevíde úplně přesně. Takže tím způsobem si připravím střívka. Jo, ukázal se na dalším. A je to furt stejný jako tohle, to je. Namotám vyčištěný střívko. Tak, zase přeříznu. A budu to mít všechno stejně dlouhý. Teď, než se nám uvaří maso, tak budeme špejlovat, připravovat si ty střívka, které jsme si před chvilinkou nařezali. Je to strašně jednoduchá věc, tak vám to bude ukazovat tady moje dcerka, která mi se vším pomáhá, ona je strašně šikovná, že jo. Ona umí mlít maso, ona se nemusí, nebo nikdo jiný se nemusí bát, že by tam stačila prstíky, jak už jsem slyšel několikrát, je to nesmysl, je šikovná, od malinka pomáhá a ukáže vám, jak se špejluje
A když už to umí i ta kamarinka, ta holčička, to zvládne úplně každý. Ona to bude dělat pomalinku, aby se to všichni viděli. Tak, vezme si střívko. Na jednom konci ho propíchne. Tak, nechvátej pomalinku, aby to každý viděl, jo? Teď si také omotá okolo prstíku, provlíkne. Tak, udělá si takový malinkatý uzlíček. Zlehka ho dotáhne, jenom zlehka. A posune nakonec špejle. Tak. Na konci špejle to dotáhne pořádně, aby to drželo. Zlomí. Odloží. A vezme si další. Tak a zase tou špičkou. Jo, protože když se kupují špejle v krámu, tak jsou nařezaný na špičku z jedné strany. Tak zase propíchnout. Super. Udělat smyčku. Takový malinkatý uzlíček. Tak. Jenom zlehka dotáhnout. Posunout nakonec. Jeli ta špejle není úplně hladká, tak to jde hůř. Tak, teď se to dotáhne úplně naplno, že jo, až to bude na konci. Tak, ona je pečlivá, tak si na to dává záležet. Tak, jen ta špejle je třeba zbytečně dlouhá, může být kratší, to je jasný, že jo. Tak, ještě ukáž jeden. Takhle pomalinku. Propíchnout. Smyčku udělat. A utáhnout malinko, ne moc. A zase nakonec. Taková dobrá rada. Když se tohleto dělá, tak tu špejli nechá se třeba i promastit, jo. Tak, takhle liško to dáme až sem víc nakonec, aby jsme šetřili špejlema. Tak. Hlavně dotáhnout, že jo, na to nezapomenout. Tak, super. Tak, no a takhle se jede prostě celou dobu, až je to hotový. Špejle, který se koupí, tak už mají špičku. Ne teda všechny, tedy ty zrovna jo. Pokud byste koupili špejle, který špičku nemají, tak si ji uděláte sami, ale nebudete ji okrajovat kolem dokola, jako to je takhle udělaný strojově. Ale stačí jenom dva řezy. To znamená, jeden takhle a druhý z boku. A takhle úplně ta špička stačí udělaná. Protože pokud byste si ji dělali, jako to mají oni z krámu, tak se vám bude hrozně lámat. Jo? Takže opravdu jenom takhle dva řezy a jedeme zrovna tak, jako to dělala Eliška. Jo? Zase nakonec utáhnem. Jo? A ta špička, kterou jsme si ořízli, nám tady zůstává. Fakt dva řezy. Když jich uděláte víc, ta špička se časem rozmočí, bude se lámat a nebude to k ničemu. Maso je vařený. Už dáme od kosti. Takže jakmile je maso od kosti, tak začneme vyndávat. Ale od kosti až dost, tak je to super. To je zrovna lalok, jo? Abyste viděli. Na začátku jsem říkal, že tam dáme všechno, co prostě z prasátka nezužitkujeme, když zabijíme. Takže tohle je zrovna lalok.
A jde máme hlavu. A to se obávám, že asi nevyndám jenom takhle. Podařilo se. Takže hlavička. A jde máme další lalok. Plíce. Ty jsou docela důležitý, ty prostě do jaternic prostě patří, jo. Jednak se nechají sdělat maximálně tak na pajští, když se vaří, ale do těch jaternic je prostě úplně suprové, jo. Byl tam i jazyk, to jste viděli. Tady mám nožičku. Jo, ta by se i suprově hodila do tlačenek. Prostě se vyndá maso, nechá se vystydnout, aby jsme ho potom mohli obrat. Tadyhle je bránice, jinak se tomu přezdívá veverka, to nevím proč, ale už ve škole nás to učili, že bránice se říká veverka. No, takže se takhle vyndáme, prostě zbytečný asi ukazovat. Spíš jenom, abyste viděli, co tam všechno je, no. Jo, nějaký odřezky, jo, kousky kůže, to, co prostě se nehodí nikam jinam. Kosti po vykoštění plece, lopatka. Takže jak se to všechno vyndáme a necháme vystydnout a pak zase pojedeme dál. Vařené obrané maso budeme teď mlít. A budeme ho mlít zároveň s česnekem a s játry. Odtaď, jak jsem říkal na začátku, vlastně se říká játrnice, takže prostě játra syrová. Maso je vařený, ale játra jsou syrový. Syrové, syrová játra jsou. K tomu jsem ještě přidal kousek sleziny, kterou jsem nevařil, takže to je vlastně taková náhražka těch játr. Takže játra, slezina, to bude všechno syrový s česnekem a maso bude vařený. Až to bude všechno semletý, tak potom budeme míchat. Maso je semleté, manželka se pochlapila, semlela to jak s játrama, tak s česnekem a ta hmota, nebo jenom to čistý maso, je z nějakých 70% složka jaternic. Zbylejch zhruba tak 20% bude buchta. V našem případě je to teda namočená večka. Jak jsem říkal, naše babičky to pekly normálně, což já nedělám. Bohatě opravdu postačí večka, rohlík. Je to pořád jenom bílé těsto, bílé pečivo, takže bohatě to postačí. Jo? Takže teď to manželka vymačká. A ještě musím říct, aby to tam pěkně rozdrobila, nedělá tam takové kouličky, protože to je špatně. Pěkně to rozdrobit tam, tak, úplně na co nejjemnější kousky, jo? Tak, až to bude připravený, tak budeme pokračovat. Tak, buchta je vymačkaná. Ještě nám samozřejmě nějaká zbyla, takže to je pro prasátko a pro slepičky. Nedávali jsme tam všechno, jak jste viděli v úvodu, to by bylo samý buchtový. Teď chci ukázat jednu takovou vychytávku. Samozřejmě koření, to je jasný. Česnek tam máme. Dáme majoránku. Majoránky dávám fakt hodně. Je tam dobrá, vonavá. Takže si to tady pěkně rozsypu. Ešku, otvěj mi ty pitíčky, prosím tě. A podávej mi je, jo? Tak, majoránka, do tohohle množství se vůbec nebojím dát 3 pitíčky majoránky. Samozřejmě, kdo má svojí ze zahrádky nasušenou, jedině dobře. To je ještě mi plně třetí majoránku. Tak, nic se tím neskazí, má naopak. Trošku novýho koření. Tak já jsem, Eliško, chtěl bys mi to otvírala, jo? Jo. Tak,
ten pytlíček celý je na to moc, jo, takže opravdu jenom s citem. Tak, ani ne půlka pytlíčku. No, pepř, ten je jasný, ten tam být musí. Takže do tohohle množství dávám asi tak dva pytlíky. Samozřejmě všechno potom, až to zamícháme, budeme ochutnávat a uvidíme, jo. Tak, jasný, že tam musíme to osolit. Takže sůl. Od voka uvidíme, nebudeme nic vážit, to je prostě, to se uvidí. Tak. A ta vychytávka spočívá v tom, protože tady máme nějaký koření, který je dobrý, když se trošku spaří. To znamená, tak jako tak budeme do toho masa, do toho jídla dávat vývar, v kterém jsme vařili veškerý maso, tak krásně tou horkou, tím horkým vývarem prolejeme tady ten to koření. To budu dávat a snažím se to prostě polejt, aby jsme to trošičku spařili. Jo, ten vývar je ještě horký, když se to kouří. Tak, zavoláme Elišku. Eli? Pojď sem. A pojď míchat, jo? Tak. Nespal se, ten vývar je horkej. A pěkně to krásně celý zamíchni. Pojď takhle. Spolu, jo? Teda, jo? Ale takhle, pozor, nespal se. Tak, moc to hned ochladí, víš? Jo, protože maso už nám vychladlo, když jsme mleli. A tak to krásně celý promícháme. Dáme si takový pěkný těstíčko. Tak, míchej. No to udělám sám, tak běž na stranu, jo, já takhle zamíchám, jo. Vidíme kousek nějaký buchty, tak ještě promáčkneme, že jo, rukama. Tak, ale budu potřebovat, aby mi někdo ochutnával, Eliško. A jinak, když jsme vařili maso, tak jsem říkal, že osolíme jenom trošičku. To znamená, že to maso je málo slaný. Teď, když jsem to osolil, tak při ochutnávání se nám musí jevit ten prát, že je takový jakoby přesolený, jo? Že kdyby to bylo akorát, tak po uvaření té jaternice bychom to měli málo slaný. Tak. Dáme. Jde nám zrovna volá. Vyřídíme potom. Eliško, pojď mu pomoct ochutnat, pojď. Málo slaný, nebo takhle, teď bych řekl, že to je akorát, ale tím, že až se bude vařit, tak ta sůl se vstřebá do toho masa, tak to bude ještě málo slaný. Takže mě je to dost, co, pálí to akorát, pálí, viď? Dobrý, takže ještě přisolíme trošku, jo. Já se opláchnu. Zase to ještě trošičku zalejeme potom tou vodou.
Podle mého názoru by teď měla být konzistence akorát. Tak, buchta je rozmačkaná. Ochutnáme. Tak, teď se mi to zdá malinko přesolený. A to je dobře, ve výsledku to bude akorát. Takže připravíme narážku a budeme narážet do střev. Dobrý je to. Tak. Teď budeme narážet střeva. Našpejlovaný jsou. Ty dokonce jsou uzavřený. Opět teda dlouhá špejle. To je třeba Eliško trošičku zkrátit, aby se nám to nepopíchalo v hrnci. Nevadí. A budeme narážet. Máme narážku, naplníme a bude se špejlovat. Ještě vezmu další. Je to velice jednoduchý. Narážka se dneska nechá koupit, jen ta je dělaná, ale nechá se koupit. Tak, a Eliško bude špejlovat. Tak jen. Propíchnout, ano, pěkně obtočit několikrát. Vyzkoušej, aby byla dost pevná. Ještě kousek, jo. Tak, stačí asi. Je pevná, tak, aby zase nebyla moc, aby potom praskla, víš, v hrnci, až se bude vařit. Asi ještě musí vařit. Propíchnout. Ráda. Tak a stečí to až na konec. Ulomit. Tak já ji uklidím a můžeš pokračovat další. No teda, to ani nebudu stíhat, potom až se do toho dáte i s maminkou. Tak, vyzkoušej, jestli už je dost pevná. Vyzkoušej, jestli už je dost pevná, Eliško. Tak, to stačí akorát, akorát teď. Tak, propíchnout pod. To je ono. Super. Nakonec, ulomit. Bezva. Tak, další. No, já to už nemůžu muset ani lámat, viď? Jenom propíchneš a bude to. Vyzkoušej zase, jestli je dost pevná. Pevná. No, to stačí akorát. Propíchnout. Bezva a je to. Tak, takhle budeme pokračovat, než naplníme všechny. Maminka nám pomůže, jo? Bezva. Jaternice máme naražené, zašpejlované. Je jich spousta. Ani se mi nepočítal, ale v každém případě samozřejmě sníst najednou nelze. Takovýhle množství. Protože v těch jaternicích jsou syrová játra, tak je ještě nutné je teplně opracovat. To znamená dovařit. Dělá se to tak, že se do horké vody dá množství jaternic, který prostě sníte a začnou se pomalinku pozvolna vařit. Trvá to přibližně tak nějakých 20 minut,
Jakmile prostě jaternice vyplavou k hladině, jsou vařené, nechají se jíst a nemusíte se bát, že byste jedli syrový játra. Ty, co nebudete chtít sníst okamžitě, tak v tomto stavu můžete uklidit do mrazáku. Až budete mít na jaternici chuť, vyndáte si z mrazáku množství, jaký si prostě přejete, opět dáte, rozmrznete samozřejmě, nebo necháte rozmrznout, dáte je do, zase do horké vody a zase cirka 20 minut vařit do té doby, než jaternice vyplave na hladinu. Dávat pozor, aby tam ten plamen nebyl moc velký, protože potom by to střívko popraskalo a místo jaternic byste měli pěkný, silný vývar, tak asi. Takže z mý strany všechno. Myslím, že dělat jaternice je strašně jednoduchá záležitost. Zvládne to úplně každý, takže všem popřeju dobrou chuť a zase u dalších videí se budu těšit.